Temná kapitola historie církve ve Španělsku. Katolická církev společně s kapitalismem byla spoluviníkem frankistického režimu ve Španělsku. V období fašistické vlády byli jednotliví duchovní pronásledováni za svou podporu utlačovaného obyvatelstva. Církevní hodnostáři španělského státu ani Vatikán se za tyto kněží nepostavili. Frankova Zamora, kněžské vězení. V neděli ve 22:10 na CS History.